Vítám vás u podcastu Řešidlo. Jsem Lucie Kolaříková, jsem psycholožka, lektorka a koučka a v Řešidle odpovídám na vaše otázky ze života a osobního rozvoje. Srdečně vás vítáme u dalšího dílu Řešidla s Mar a s Lucí. Ahoj. Ahoj. Tak jdeme na otázku, Lucko. Pojďme na to. Zajímavá. A řešíme asi všichni, řekla bych. Jak pracovat se strachem? Měla jsem před 14 dny nějaký panický záchvat a od té doby žiju ve strachu, který mi obklopuje. Nemůžu se úplně uvolnit. Neměla byste nějakou radu? Na terapii jsem již byla dvakrát a mám jít zase, ale až za pár týdnů. Bohužel si nemohu dovolit platit více terapeutů. Mm-hmm. Ok, děkuju. Strach. Děkujeme za otázku ke strachu. Já jsem sama trpěla panickými ataky, 2 roky to trvalo a dlouhou dobu, vlastně ještě asi tak 10 let potom jsem si postupně zpracovávala úzkosti, takže s tím mám osobní zkušenost, že vím, jak se to projevuje a jaký strach to dokáže nahnat, protože to je vlastně ten paradox u té panické ataky, že si myslíme, že panická ataka je jenom jako reakce na něco, ale to, co je pro nás mnohem náročnější, je ten fakt, že si vůbec tu panickou ataku prožijeme, protože to samo o sobě je vlastně nějak traumatizující zážitek, protože je to tak náročný a máme tam strach ze smrti, projevy fyzické, které nedokážeme v tu chvíli ničemu přiřadit a které nás můžou totálně vyděsit, takže se začneme bát toho strachu, té panické ataky a to je vlastně to, co tu celou situaci pak víc komplikuje. A tam právě v důsledku toho je, že se naše posluchačka nemůže už úplně uvolnit, protože je tam ta ostražitost, ten strach, jestli to zase nepřijde. A já bych právě jako v tomhletom místě bych udělala vlastně ten první vstup, tu první intervenci. A sice začít se, byť je to nepříjemný, ta panická ataka, ty projevy jsou příšerný, takže nás to nezabije. Začít si tohle říkat a připomínat, že tohle je jenom pocit, jenom nějaký stav, který je přechodný. U někoho je to pár minut, u někoho pár hodin, u někoho je to pár dnů, takže to může být náročné, ale je to jenom pocit. Není to něco, co nás skutečně zabije, byť přitom můžeme mít ten smrtelný strach. Takže my potřebujeme změnit ten náhled na panickou ataku. Tam bych začala. Protože ve chvíli, kdy máme už ty panické ataky jako důsledek pravděpodobně nějakého životního stylu, který nám nedělá dobře a dlouhodobě se v nás něco vršilo, ale my na to navršíme ještě i strach z té panické ataky, tak v tu chvíli se věci už jenom komplikují. Pak se na to může navršit ještě strach ze strachu z panické ataky a strach ze strachu a ze strachu a ze strachu a panické ataky a všechno dohromady a už jsme jenom ve strachu. A problém je ten, že my když máme, když vlastně ta panická ataka je traumatizující zážitek a my si nezměníme to svoje vnímání, že si neřekneme třeba, hele, bylo to strašný, ale přežila jsem to, přežiju to i příště, nezabije mě to. Jo, na nějaké úrovni, nějakým způsobem je to vlastně OK, protože mi to má něco říct, já to zvládnu. Jo, já, kdyby to znova přišlo, tak to přežiju. A dovolím se uvolnit se. Dovolím si uvolnit se. Dovolím si prostě žít. A když to přijde, zvládnu to. Že postavit se do toho vlastně takhle rovnýma nohama, jako taková tvůrkyně. Tak krásný tvůrkyně. No, tak no, ono super. Totiž je důležitý. Jako že my tímhle tím svým, řekněme, nějakým statečným, odvážným přístupem dáváme sami sobě signál, že to pro nás není ohrožující a že to skutečně zvládneme. A tohle náš mozek vnímá. My vlastně potřebujeme tomu mozku dát ten správný signál. A jakmile se toho začneme ještě bát, tak mozek dostává signál, že aha, tak ono je to ohrožující mít panickou ataku. Ono to je skutečně ohrožující. To není jenom, že to teď chvíli cítila v těle, takhle jako ohrožující, ty symptomy, které tam byly, ale ono to skutečně ohrožující je. A on to vyhodnotí. Jo, to, a zapíše se to tam jako zápis, panická ataka je ohrožující. A my potřebujeme tenhle zápis smazat. Jo, a ideálně, aby vůbec nevznikla, ale obvykle, když do toho spadneme, když se nám to stane poprvé, tak nás to tak vyděsí, že
to ohrožující je v první fázi. Takže začít tohle přepisovat, začít se k tomu stavět statečně. Protože panická ataka je jenom nějaká směs pocitů, které jsou nepříjemné. Jsou to jenom nějaké fyzické projevy, které jsou nepříjemné. Ale to je tak všechno. No, dobře. Teď ještě mi to uvěřit, že jo? To jsem to celkem jednoduše, no. Ono to ve skutečnosti je jednoduché. Ono je, jako fakt v tom momentě, kdy si řekneme klid, to zvládnu, nezabije mě to, tak se to opravdu jako začne fakt, jak říkáš, hezky přepisovat a ta příští zkušenost už je zase mnohem jako, nevím, jestli říct jemnější, ale není to tak ostrý zkrátka. Ano, přesně tak. A my můžeme udělat právě tenhle krok, že sebe podpoříme, že do toho jdeme s odvahou a prostě to akceptujeme a vstupujeme do toho s tím, že víme, že to přežijeme. A můžeme pak jít ještě o krok dál a to je, že se tomu otevřeme. A pak ještě o krok dál, že si s tím začneme hrát. Povídat si s tím. Povídat si s tím, přesně. A že můžeme říct, tak jo, tak pojď. To já jsem třeba dělávala. Jsem tady, tak pojď si mě seživejkat. Tady mě máš. Schválně, já taky. Co vyplivneš, až mě sežvejkáš. A slíknu se teď do naha a tady jsem. Přesně. Vlastně si s tím hrát. Jo. Já vím, že to asi pro posluchačku zní divně, ale ono tohle fakt jako dokáže změnit celý to vnímání. Protože že jo, ten strach, to je určitý tlak, určitá tenze, křeč. Je to znásilnění. Já jsem jako právě chtěla říct, že strach, proč se necháváme znásilňovat strachem? Je to znásilnění, absolutně. A my jsme ti, kteří to můžeme jako obrátit. Ale takhle ne. Já aspoň mluvím za sebe, takhle jsem se já naučila pracovat se strachem. A to už je vlastně i to jako tak pojď, si to jdem vyříkat. Tak mě pojď říct, co po mně chceš. Jo. Co po mně chceš? Co mám dělat? A on ten strach ve finále, on má vlastně nějaké pro nás impulzy, co by bylo potřeba udělat. A já si pamatuju tenkrát, to jsem studovala školu a byla jsem v Regensburgu a přicházeli tam, když jsem se ptala toho svého strachu, už úplně vyčerpaná, co teda po mně chce, tak jsem dostávala takové jako nápady, jako no, měla by si Tomasovi, což byl můj šéf, tenkrát jsem vařila v jedné španělské hospůdce, jsem si přivydělávala, tak měla by si mu říct, že nebudeš dělat do 2 ráno, protože prostě seš potom unavená, nevyspala. Teď mu to chceš dávno říct, proč mu to neřekla. A přicházely tam takové impulzy a zjišťovala jsem, aha. Já se nemůžu povídat. No a celé ty panické ataky jsou vlastně o tom, že mi pomáhají nastavovat si zdravé hranice, říkat ne, stavět se nějak do svojí síly a vůči lidem vyjadřovat sebe samu, říkat svůj názor, což rozhodně tenkrát bylo potřeba, protože jsem tam přijela jako taková vyukaná 19-letá holka, zvyklá se jenom naspaměť učit věci ve škole a najednou jsem měla být samostatná, najednou jsem měla ukázat, že já něco umím, že já někdo jsem, když jsem se necítila jako nic. Že jo? Takže ty panické ataky přišly dobře, aby mě říkali, tak se postav do svý síly, řekni si, nastav si tam tu hranici. Řekni to ne, udělej to. Co tady furt kolem toho tancuješ? A takže to bylo, jo, děkuju, že to takhle přichází a že mě to takhle sežvíkává, protože kdo ví, jestli bych do toho rozvoje v tomhle směru vlastně tak vstoupila tak intenzivně, když bych nedostala takový jako podnět. A pro někoho jiného, nebo u někoho jiného může být panický a taky bo příčina panických atak může být někde jinde. Třeba v tom, že trvale se staráme jenom o druhé, vydáváme se totálně a nemáme vůbec žádný prostor pro sebe. A to, jak ztratíme sebe sama, taky vede k panickým atakům. A může to být, může tam být ta informace pro Boha, najdi sebe sama zase. Najdi se, kdo seš a žij to. Protože to je vlastně jako bolavá zkušenost, když ztratíme sebe sama. Takže má mnoho maminek, si myslím. Ano, ano. Taková dobrá rada pro maminky. Takže vždycky ta panická ataka, a což je, jako řekněme, vrcholný zážitek strachu, ale takže panická ataka, nebo i úzkosti, které jsou vlastně před tím, mají nějakou informaci pro nás. A proto jako mít z toho strach vlastně nás nevede k tomu, abychom si tu informaci načetli z toho. My potřebujeme naopak s tím zůstat v kontaktu a
pozbírat si to, vytáhnout si z toho, co mi to říká. Pak se naučit s tou informací komunikovat. Ano, ano. A začít to postupně zavádět do života. Ono to obvykle vyžaduje potom přeskládání našeho života, změnu životního stylu, změnu návyků, náhledu na sebe, na druhé, na život celkově. Jako je to pak nějaká velká změna, ale prostě vstoupit do toho takhle. Tak jo, tohle je můj život a tohle je moje panická ataka. Mně přišlo něco říct, no tak dobře, jdu si to poslechnout. Tak, poslouchám. Přesně. Tak takhle jako k tomu zkusit přistoupit. Hmm. No, no to je těžký v momentě, kdy ta panická ataka se jako děje zrovna. Hmm. Jo, že tam člověk jako zápasí s fyzickýma záležitostma. Pardon. Ale dá se to. Dá se to časem k tomu dojít. Dá. Možná je fakt, jako, mě třeba pomáhalo to pojmenovat, toho hajzla. Jo. Mají hodně men. Klidně, jo, no, klidně. A opravdu s ním víc nějaký jako dialog. Jo. Jo, jo. A já jsem měla ještě takovou hru, a to bylo, protože mě bušilo hodně srdce. A bylo to opravdu, jako, že mě to bouchá do toho hrudníku. A samozřejmě tam přišly ty myšlenky, že dostanu infarkt, že toto srdce nevydrží a tak. Tak jsem si říkala, tak já zjistím, jestli to vydrží. A lehla jsem si, protože jsem to měla vždycky uprostřed noci, jsem se probudila a nastoupila ta panická ataka, tak jsem prostě to pozorovala, to bušící srdce, jak buší a schválně, co se stane, jestli se teda zastaví, nezastaví. A obvykle tím, jak jsem ho pozorovala soustředěně, tak jsem usnula nakonec. Že to nakonec se to celé jako pomalu to šlo, pozvolna, ležela jsem třeba půl hodiny, hodinu určitě. Ale tím, jak jsem nebyla v myšlenkách a jenom jsem pozorovala ten fyzický projev, to bušení srdce, které mi nejdřív nahánělo strach, tak to ve finále bylo něco, co mě potom uspalo. Protože jsem tam měla tu zaměřenou ten pozornost. Fokus vlastně dáš na jednu věc, stejný vzdechem. Přesně. Vnímat dýchání. Přesně, v podstatě meditace. No. Takže vlastně... To teda jako moc nebaví, jo, tyhle ty jako meditace. Ale to jako, víš co, je to inspirace. Meditace, vizualizace. Že uprostřed panické ataky si prostě zamedituješ. Já bych si klidně zafňukala. No tak to taky, jasně. No, jak to ukazuješ? No. To tak jako vydechnout zase, odfrknout si. To mě baví. A určitě se vyplakat. Hmm. Já si to pamatuju, jak prostě mě to pomáhalo vybrečet se nad tím, že se mi to děje. No. No, tak jako jakoukoliv tenzi, kterou tam máme, tak nějak pustit. Jo. Na sílu. No. Přesně tak. A taky, co je výborná věc, je klidně vstát, rozsvítit si, oblíknout se a jít udělat, jít prostě dělat to, co považujeme za důležitý. Takže já si pamatuju, že jsem tenkrát mívala panické ataky právě jako doprovodný projev strachu, že selžu ve škole, že nezvládnu ty zkoušky v němčině, že prostě nejsem dost dobrá ještě k tomu a přítel mě opustil, takže toho bylo strašně moc naraz. A že mě hodně pomáhalo prostě se zvednout, poklidit si svůj studentský pokoj, zasednout ke stolu a jít se učit. A tam jako většinou lidem naskakuje otázka, jak jsi to zvládala, když jsi byla nevyspala. No to, tahle otázka by se mohla pokládat i každé mamince s čerstvým novorozenětem, že prostě normálně to člověk zvládne, když je nevyspalý. Není to ideální, není to plné energie, ale je to prostě nějaká situace, která zrovna taková je. A když se taky jednu noc vůbec nevyspíme, ale uděláme třeba věci, které nás posunou dál a sklidní nás, tak se třeba další noc o to líp vyspíme. Takže stane ten klid uvnitř a není tam přesně to nutkání. Přesně, takže jako zkusit si s tím hrát, experimentovat. A my se jako nemusíme se bát těch fyzických projevů, nemusíme se bát ani té nespavosti, která se kolem toho nastřádá, protože to tělo to zvládne, má dost rezerv a my máme prostor, díky tomu, že tam jsou ty rezervy, si s tím hrát. Takže můžeme se uklidnit ohledně svého těla. A můžeme si s tím hrát a testovat, co funguje, co pomáhá. No, naše tělo je geniální. Geniální stroj. Takže si dokáže poradit v situacích, kdyby jsme si mysleli, že už to nejde. Je to tak. A já si pamatuju, že mi právě tenkrát hodně pomohlo. To byla nějaká prastará, první osobně rozvojová knížka, která mi kdy přišla do ruky, kde jsem četla právě, když nemůžete spát. Tak když nemůžete spát, tak nespěte. Jo. A zatímco prostě ostatní lidé kolem vás spí, tak vy odpočíváte tak, že ležíte a máte zavřené oči. Tak ležte a mějte zavřené oči, dělejte to svoje maximum. Jo. Nebojte se, vaše tělo to vydrží.
Jo, a bylo to úplně, děkuju, že mi tohle někdo řekl, nebo že jsem si to přečetla, protože tam se hromadí strachy. Strachy kolem těch příznaků té panické ataky. Pak když nás to postihuje v noci, tak strachy kolem toho, že nespíme. Spousta vlastně představ, co by se mohlo stát, ale to tělo je jako neuvěřitelně odolné. A my jako když pustíme tyhle strachy, tak nám vznikne prostor, abychom s tím opravdu pracovali. To tělo nás bude podporovat, třeba nebude úplně super fit, jak bychom chtěli, ale bude nás podporovat, bude nás držet a vytváří nám ten prostor na to. Mm. A to je fantastický. Takže. V té bundičce to nejde úplně. Tak děkujeme moc za otázku. Děkujeme, děkujeme. A fakt myslím si, že tak, jak o tom tady mluvíme, tak je fajn vlastně dělat si z toho, já vím, že to je těžký, jo, obě jsme se tím prošli, ale snažit se z toho udělat trošku jako ne takovýho bubáka a možná si z toho udělat legraci i sami ze sebe. Rozhodně, rozhodně. Jako z čehokoliv vlastně u sebe, pokud to není jenom sarkazmus, kdy jsme k sobě tvrdí, ale vlastně snažíme se nějak poctivě ty situace zvládat a zvládat svůj život. No a dostaneme se prostě občas do úzkých a do panických aták a do vyčerpání a jakéhokoliv problému, tak umět tam k tomu přidat ten humor a to takový ten nadhled, tak... Já asi ve 20 bych toho nebyla schopná. Ne. Ani ve 30, ale jako pak dál možná, jak člověk zraje a získává, nebo má ty životní zkušenosti, získává i nadhled, tak to asi přijde samo třeba. Je to jedna ze strategií, která vlastně, když tam na začátku není, že, tak to řešíme jako s tou vážností a urputností a snažíme se a pak zjistíme vlastně, že nám to neslouží, že nám slouží, když trošku polevíme a pak nám slouží, když se tomu najednou zasmějeme a když se na to začneme dívat víc nadhledu a pak nám třeba slouží si říct, tak o co jde, to už je nějaká 15. věc v mém životě, která se úplně sesypala, no tak už jsem to dělala 14krát předtím, tak to jdu to prostě tady postavit znova nějak. Jo? Mě třeba pomůže, když si řeknu, teď to řeknu, jak si to říkám, jo, trošku, hele, ty se zase bere zvážně trošku, nech toho. Tak přestaň. To řeknu před dětma, před rodinou a ty se začnou smát, takže jako vystoupit z takový tý velé vážnosti, sebevážnosti, prostě zase jako vzpomínám na jednu učitelku ve druhé třídě, která vždycky, když bylo něco špatně, to je mimochodem ta, co mi urazila ten zub, tak takhle vždycky udělala, takhle dala tu ruku na to čelo. Jo, takový... Tak ta se brala hodně vážně. Ona měla teda ještě 2 metry, jo. Basketbalistka, ale... Ale tak si to vždycky tak jako připomenu a to mě rozesměje, no. Ve vší úctě k ní samozřejmě, no. Ale nebrat se vážně, zkusit to. Jo. I v takových situacích. Jo, určitě. Já jsem ještě mimochodem ve škole sebe lásky, tam máme vlastně 5. lekci. To je lekce smíchu a nadhledu. A samozřejmě je to taková těžší lekce sebelásky, pokročilejší, už přece jenom, jak jsme říkali teďka ve 20, jsme to neuměli, až později. Tak když tam člověk už dospěl do toho smíchu a nadhledu, tak je fajn to dělat. A je vlastně i skvělý si představit, jakože se na sebe koukáme v těch různých situacích. Takže představ si, že třeba řešíš něco s manželem a hrozně se do toho noříš. Tak najednou v tu chvíli oddělit nějakou část sebe, která se začne koukat takhle z vrchu a teď uvidí. A teď ty si všimneš vlastně toho svého dramatického projevu. Jo. Najednou... Já jsem trapná. A najednou vidíš úplně, že to je, jak to hraješ, jo. Jak máš vlastně, že to je vlastně určitá role, kterou my máme. Jo. I tohle to, že to paní učitelka dělala, je prostě role. Takhle si to osvojila, někde to odkoukala. To bylo první prvorepublikový. No. Možná to viděla v nějakém starém filmu s Oldřichem Novým. Já na nich vyrostla teda. No. Takže vlastně je dobrý vidět, že i to naše prožívání je prostě naučený. To je určitá role. To, jaký máme emoce, jak prožíváme situaci, jestli je to jako hrozný, těžký, anebo jestli tak o co jde, tak nějak to zkusím zvládnout, jdu se k tomu nějak postavit. Jo? Ne, že by mi to bylo jedno, ale zkusím se k tomu nějak postavit. To obojí si můžeme osvojit. Takže... Ale určitě nic nemám proti tomu, když to člověk jako v určitém období prožívá, prožívá sám sebe. A všechno to, co se mu děje, je to úplně v pohodě, je to normální a přirozený.
Přesně. Hele, tohle... Užijte, jo. No, já myslím, že je důležitý to říct, protože zase někdo, kdo třeba teď v tuhle chvíli nás poslouchá a není v tomhletom období toho nadhledu, tak by to mohlo jako vyznít pro ně jako zraňující. Aby jako, se ho to dotknout. My rozhodně nechceme tím znehodnocovat to, když prožíváme něco silně a bereme se vážně. Vůbec ne, protože to přesně, jak ty říkáš, má to smysl. A zvlášť, když to jako tak potřebujeme, tak to tak prožijeme. A vůbec jít do toho nadhledu, to chce jít jako po malinkých kouskách. A když se vrátíme k tématu toho panického záchvatu, tak... tam prostě ten odstup postupný pomáhá, ale určitě je tam důležitý jako podržet si taky, že beru to vážně v tom smyslu, že potřebuji se podívat na to, co mi to přináší, proč to přichází a začít s tím jako naprosto vážně něco dělat s tím svým životem a s těmi svými návyky. Takže ta vážnost tam má taky svoje místo, jenom může mít různý podoby. Jo. Ano, je to tak. Tak moc děkujeme. Jo, držíme pěsti a děkujeme.